Takže čau lidi, já jsem Vojta, vítám vás u dnešního videa, dneska tady se mnou Danielka. Čau! A dneska budeme chytat v Kulmoutánu nějaký pořádný ryby. Doufám, že chytíme nějakýho pořádného. A na konci videa si otevřeme tady ten fishbox. Zase si otevřeme teda fishbox. A dávejte odběr, dejte na toto video like. A dáme tady takových 10 lajků. Když to splníme, tak budete fakt borci. A už máme level 53 a máme Batman masku, budeme si moct koupit. Super, koupím. Já jsem jdu, protože on si nějaká ryba se chytá na chleba. No a já jsem jdu a já ho nemám, takže musím jít zase zpátky. Nemusíš chytit na chleba, jak se jmenuje ta ryba? Nevím. Tak ty nevíš, jak se ani jmenuje ta ryba. Na to asi. No je to na to. Tak čekaj, já už ji možná teď mám na háčku. Perlín. No. A přesně tenhle. Tak ten bere i na larvy, nebo na červy, nebo na žížely, nebo na prostě na co to máš. Ten bere skoro na všechno. I na třeba třešně? Ne, na larvy. Larvy mám. Tak to je nice. Sandav. Takže už máme 53 levo. A tak. Mě docela berou ty tady 3 hvězdy samý. Ty vogo. On docela tahá. Ta je prostě. Co? Ty máš velký prut, ne? A tak to už mám jenom 3 pokusy. Tak si musíš koupit potom obyčejný za zelený fishmany. Bude... Za tyhle? No, za tyhle. Bude video i o tom, jak rozdám 20 000 lidem, kteří se přihlásí do mý soutěže. Stačí mi napsat buď na Instagram, nebo do Fisha, na Messenger. Všechno vám dám dolů do popisku. Spíš na ten Instagram, tam jsem hodně často. Teď i na Messenger. Tyhle, ta byla velká. Teď hlavně i na Messengeru jsem hodně aktivní, takže tak. A Dani, zúčastníš se i mi v soutěže? Jasně, a co tam máme dělat? Dochytí největší rybu nebo co? Přesně tak. A budeme to hrát takhle. Pravidla soutěže dám v dalším videu do popisku videa. Takže tak. A ještě vám to teda jednou řeknu, ty pravidla. Musíte se teda první zaregistrovat, což je mi napsat na Instagram nebo na Messenger nebo do Fisha, když mě někde uvidíte, že se zúčastníte. A musíte mi napsat svůj nick a nebo kde se sejdem. Další, pravidla jsou takový, že budeme chytat na nějaký různý věci a všechny ryby, co to, potom mi všechny vrátíte, nebo dáte ty ryby. Všechny ryby mi potom dáte, co jste chytili. Já to všechny ty hvězdy spočítám, cokoliv máte, takže když chytíte třeba dvojhvězdičkovou, tříhvězdičkovou, jednohvězdičkovou dvakrát, tak to je dohromady 7 teda hvězdiček, takže kdo bude mít nejvíc hvězdiček, vyhrál, což nebude zas tak těžký, když chytíte třeba, nevím, 6-5 hvězd, což asi nechytí nikdo, ale... Já se sám toho turnaje nebudu účastnit, já budu jenom kontrolovat. A musíte mít všechny ryby, co jste předtím chytili, prodané. Protože jinak by to nešlo hrát a byla by ta soutěž o ničem, protože by tam někdo i podváděl. Takže hlavně nechci, aby nikdo v té soutěži podváděl. Protože chci hrát jako fair play pro všechny. Ty, co mají třeba i nějaký jenom bambusový prut, aby chytili i nějaký ryby. A i když budeš mít třeba bambusový prut, tak můžeš chytit třeba trojhvězdu, když se budeš snažit. Stačí mít obyčejný prut, chleba nebo nějakou návnadu a můžeš i vyhrát. Takže to je docela dobrý. A ten, kdo vyhraje, tak si může odníst něco ode mě z domu. Což je taky dobrý. Ale lepší jsou ty peníze, ale zase si můžete vybrat to něco z mýho domu. Teda kromě těch mých cen od pekaře Jamieho a od Rexe. To asi neprodávám.
to nebo ne, nedávám, protože ani neprodávám prostě nikomu, že to je cena. Jinak všechno prodám, co budete chtít. První místo, kdo bude na prvním místě, dostane 2000, kdo bude na druhém, dostane 1000, kdo bude na třetím, dostane 700 pade, kdo bude na čtvrtém, dostane 500 a potom už to prostě, to každý dostane prostě 400 pade, kdo bude to, takže i když se zúčastníte, dostanete 400 pade, takže když se zúčastní třeba 20 lidí, tak to bude docela dobrý. To musíš teda hodně šetřit. No to jo. A kdo se zúčastní, tak může být i na videu, kde budeme společně chytat. Takže můžete být na videu, můžete dostat peníze a můžete si odníst něco z mýho bytu. Takže, což je jakože hodně hustý. Ale až budu mít level 50, teda až budu mít level 60 a budu mít 20 fish měnek. Jinak to ještě nepůjde, protože chci mít jako docela dost peněz, abych to mohl rozdat všem. Já nevím, tak. Co mám dělat s těma mušlema, buď ti je dá. Ne, nedávej ty holce, ta holka ti dá asi 10 nebo nevím kolik jenom techry, to radši prodej za peníze. A nebo mi jedej. Jak? Tak. To může dát potom, když jsme na stejné fině, to může dát potom přes někoho. No to je jedno, jdeme se vrátit k rybaření. Tak, co jsi chytila? Několik úplně stejných ryb. Stejně malých? Jo, úplně stejně. Úplně? Kde to najdu? Já jsem to zaprná, dohledám. A ty už máš bambusový prut? Já vím. Tady si klidni na ten prut. Já nechci novej. No, klikni na něj. Já nechci novej. A máš tady ne? No, tak dej klikni na ten, no. A dej zvolit a máš ještě 73 nahozu. A to je nějaký menší, myslím. To je menší. Koukni se, dej to na jej takhle na ty nahozy. Jo, to je malinký. A kde najdu, kde jsem chytila ryby, kolik jsem ji chytila? Ten baťoužek, když dáš. Baťoužek. A dáš ryby? Mhm. A teď, tady máš tyhle, počkej, tady ty jsem si chytila. 5. Vidíš? Mhm. Já bych jim radši prodala ty ryby. Tak je můžeš prodat. Ale ne tam těm bábám. Proč? Nikomu. Ježíš. Bab nechce. Já jdu asi teda prodat ty ryby. Které podle tebe nechci? Já jdu do na pláž. A půjdu prodat teda ty všechny ryby. A nakonec si otevřeme ten fishbox. Koukni, které podle tebe nejcennější? Žádné. A tady? Trojhvězda, ta modrá taková. Tady ta? Tak, prodáme rychle všechny ty. Takže jaká? Tady. Tady ta. Tady ta? Ty jo. Tu mám jednu. Ty jo, kapr za 3, to je docela dobrý. Lososky suč za 11. Masu za 8, ty jo. Tak já jdu taky, ale počkej. Plotice to je za 6. Struh je za 6. Siven je za 30, to je fakt hustý, ten máme za 30. Lagunovou to je za 7, to je docela dobrý. Takže lidi, otevřeme si ještě rychle fishbox. Tak, Danielka si ho otevře a dej použít. A dala jsi mi 7 energie. A to jsi měl pořád, ne? Skoro pořád, kromě těch larev, co mi dali. Takže já se s váma loučím, dejte 10 lajků, dejte hlavně odběr, dejte i zvoneček, abyste nepropásli další video. A u dalšího videa s Danielkou zatím čau!